Čau. Čus. Tak se nějak představ. Jmenuji se Kuba Suk, je mi 16 let, jezdím na BMX kole 4 roky. Mohl bys nám říct, co to vlastně znamená BMX? BMX je zkrátka ze slova Bicycle Motocross a je to adrenalinový sport provozující se na kole. A řekl bys mi něco o historii a celkově vzniku toho sportu? BMX začalo vznikat v 70. letech v Jižní Kalifornii, kdy se malí kluci snažili napodobovat motorkáře, tak začali sestavovat vlastní tratě a poupravovat si svoje kola. A na čem se tento sport vlastně provozuje? Na BMX kole, který je oproti obyčejnému jízdnímu kolu celkově menší, má 20-palcový rám. To kolo je jednodušší, bytelnější, nemá přehazovačku, většinou ani brzdy nebo jenom zadní brzdu. A proč tě to vlastně baví? Proč to děláš? Baví mě se neustále zlepšovat, hecovat se s kamarádama, cestovat s kolem. No tak dík za rozhovor a uvidíme se v skateparku. Čau. Feeling kind of seasick.